Northeast, nebo co to tam bylo? Northwest, konečně. No, tady jsem opustil to své auto. Tady mám Southwest, co? Ne, jsem moc daleko. Tady najít bednu s machine gunem. Podívám tady dolů, jsem to tady celý prolíst. Naštěstí ty čtvrtě nejsou velký. Tady už je to blbě. Northeast. North. Northeast. North. Northwest. No já jsem všude. Nedělej si ze mě. No by možná stačilo, kdybych tam postavil 1000 aut a odpálili a byl by klid. Jestli bych nedostal těch 15. To mi nestačilo. Ono by to jako možná takhle šlo udělat, ale musel bych to dělat někde u lakovny. Co kdybych to tak zkusil? A proč já tady nemůžu najít sakra tu bednu? Northwest, jsem naprd. Nic. Tady už jsem v Soho. Northeast. No tady prostě nic není. To se tak velký není. Naopak je to malý. No takže já nevím, tady to není prostě. North West Westminster. Co to kecá? Vždyť jsem to měl dobře, proboha. Tak znova. West Westminster. Chci si vzít to auto. Já se z toho zblázním. Já jsem totiž koukal. Na klíč. A ten už jsem navíc dávno sebral. On tam nenajde cestu, na to už být celý den, mě to nevadí. Ale on ji našel. Takže jdu do druhej frenza. West Westminster. Dobře jsem to měl předtím. Cedule by to nešlo. East Jaws. Jsem zase někde jinde. West, Westminster. Teď jsem tady dobře. Tady to nebude, já to objedu. To je docela malá čtvrť. Bude tady někde vevnitř. East, to je přesně na druhé straně. Central, to je přesně v prostředku. Víš, že to bude tady vevnitř. Teď zaparkuju, jdu se tam porozhlídnout. Všude samý lidičky. Vůbec mi to neukazuje, kde jsem tady, ale taky. Vstup, west. To je další vstup. Zastavil u toho nejdelšího. A je tady bedna, je v ní machine gun. Uhni ty blbče, já jdu pálit. Ano, to je ono. No, tak to řeknu rovnou ne. Takže tam si hezky naskládám všechny auta dohromadu, oni mi zmizí a bude to. Tohle už nezmizí, protože jsem ho zničil, naboural, takže tady bude na mě čekat. Přesně tak. A tamhle je limuzína, já do ní trošku drcnu. To mi ale nepomůže. Já musím ukrást. Je to sem. To
Tak. A když už v tom sedím, tak já s tím tam pojedu. Zaparkovaný autobus je přímo pro mě. Kterýma dveřma se tam chodí? Těma dle. Jsou tady dva koše okolo a jedny dveře odevřít. Bude určitě ušel. Tak, já to dám radši trošku dál. Známe svoje lidi. Ať mi tam aspoň nemizej ty auta. Ať mi prosím nemizej. Oni mi budou mizet, já to vím. Já je znám. Tak. Tohle bude za dost peněz. Pane bože, pane... Ano, to se mi líbí. Ty budeš třetí autobus. Když už jsi tady také z Kinara. Ježíš, Poldo, blbej. Já se tam nezahnu. Polda. Tak to je nejhorší situace, co mohla nastat. No, já to budu muset asi... Jenže on mě dohoní, jakmile tam bude mezírka. Co když ho zapálím skrz to? Proč tam chodí ten člověk, to nechápu. To nejde. Zabásnout mě skrz to může. On tak já odejdu, on zmizí. Doufám, že si to omylem nevemu. Tak takhle jdu jako to nalala, tak a už si pryč. Že jo. Poldo, že si pryč. Jsi, ale zase si přišel, sakra, ty jsi blb. Tak já jdu úplně jinam. Pane bože, tady zdržuje. Westminster. On bych musel nahoru do lákovny až. Když půjdu tudy, to není dobrý. Kdyby se mnou aspoň chvíli bavil, než mě zabásne, bych to mohl nějak vyjednat. Plamenuje ten do ksichtu a podobně. Takový argumenty já znám. On tam furt skřehotá. No není to vůl. Já to asi zkusím, no jenže to... No já to neskusím. Já jdu prostě ven. Když přijde, jak ho odpálím. Nebo že by šel na jistotu do té lakovny. Třeba půjde teď ke mně. Se odsekne. Ne, se neodsekne. Ježíš, tudy tam nemůžu. Ale už sklapnul. Tudy tam můžu. Tam znovu zim zase jiný auta, ten autobus nepotřebuji. On mi zmizel. No to já jsem ho zase chtěl. To je tím, že jsem ho nenaboural pořádně. Tohle jsem ale taky nenaboural, co když to trošku jenom přizapálím. A nevím, proč ten vůl tady chodí, běhá jak pako. Teď jdou po mě dva. Tak teď už do té lakovny musím, no. No nevadí, no. Ale já když takhle postavím tyhle ty auta třikrát, bude vymalováno ten autobus. Tam postavím dost autobusů. Tady je dole něco šedivýho, ale lakovna není. To je tady. Tak, teďka cestou si můžu ukrást ten autobus. Jenže já tam přijedu a ty auta už tam nebudou. Minimálně tam nebude to druhý, malý. Co jsem s tím provedl? Já jsem to přelakoval, ono to přestalo jet. Hele, tam byl TV van. Moment, už jsem to tam viděl. Neviděl jsem tam něco. Jaký auto zaparkovaný někde. Asi ne, ale tady je něco zajímavého. Na to se podívám. Tady je zajímavý nic, že jo? Tady bylo zajímavý tady ten pruh těch kuželů. Jo. Hlavně mě nezajeďte, pro boha. Nic normálního tady není, co bych chtěl. Tady by mohlo
být v protisměru. Formule, no, tak aspoň to. Vypadněte všichni, já jedu, musím to trošku zničit, aby mi to nezmizelo, tak... Hele, oni tam zůstali oba. Možná to pomohlo to, že jsem to připálil. Tak já tady hezky takhle. To by mohlo stačit. Trošku to ožehnu. Tak. Možná, že jsem přišel na taktiku. Připálit trošku auto. Kde byly ty autobusy, dejte mi je. Tady. Ano, tak se mi to líbí. Kde to má dveře? I s lidma to odpálím, to za to bude hodně bodů určitě. Škoda, že mi zmizel tam ten autobus. To bylo škody. Držím ručku a ono to stejně nějak nechce brzdit. Radši trošku couvnu. Tak. Jo, musím to připálit. Já jsem to připálil trošku moc. Sakra, do prčic. To jsem nechtěl. Bylo mi to málo bodů, mám zajel hlavu. Krucinál, musím dát bacha s tím plamenometem. No, ale tady mám trosky. Teď překážej. Ještě jsem si stoupnul dál. Tak, stačí. Ty hasiči by se sem hodili, pojďte. No se vzdrhli. Mě tady něco zajede, já to vím. Tak, druhý autobus. Už jsem to měl tak hezký připravený, sakra. No tady potíž s těma autobusama. Najít, kde jsou dveře, to je prostě složitý. To tady vyčistili. A ty lidičky v tom autobusu si mohli ještě chvíli povídat a já jsem je takhle usmažil hned. Stůj. Já jsem ho nepřipálil. Musím připálit, ale opatrně. Dobrý. Nevím vůbec, jestli to má nějaký význam. To uvidím, až mi to zmizí, že ne. Hodně aut. Tady už další autobus nebude. Třeba se tam objevil znova. Bohužel. Formule. Tak tohleto. A už jde po mě polda, samozřejmě. Nešlo jinak. Tak. Připálíme. On by taky mohl ukrást to policejní auto, to by taky mohlo mít cenu. První, co najdu, teď už si nemůžu vybírat. Když tady slidí polda. Že jsem tady za plotem, jsem trochu chráněný. Poldové mají s plotama. Prčic. Mají s plotama problém. Ale to nevadí, řetězovou reakci to tam doleze. Jsem mi připravený na poldu, až tady vylítne. Tohle nechci teda. Už vylít. No, ale nesmím, už tady s tím mířením blbým, to se nedá. Mám 30 litrů. Sanitka mi ještě chtěla zajet. Viděli jste to? Já to teda viděl. Mně dojdou životy. Já to věděl, že u těch frenzáků mi dojdou životy. A kde jsem? Chelsea. Jsem doprava. Jestli mi ty auta zmizely. Hele, sanitka, to je ta blázněná sanitka. Co tam běhá ten polda? Nebo co to je? Nevím, co to bylo. Ale chci tu sanitku. Tamhle běhá polda, ne? Ne, to byl ten. To byl nějaký záchranář. Zalez do sanitky. Co děláš? Já tě ukradnu, ať tady neohrožuješ lidi. Tak. Kam to jedu?
Chelsea. Já jsem dole úplně, pošlou nahoru. Tak, Westminster, můžeme uzavírat sázky, jestli tam zbyly ty auta nebo ne. Já říkám, že ne. Autobus. Zbyly. Oni tam zbyly. Tak si ukradnu i autobus. Má se dveře z druhé strany, ne? Jako vždycky. A co bude dražší, autobus nebo sanitka? Sanitka je vzácnější, ale dražší bude asi autobus. Ty lidi by už mohli vidět, že tady dělám něco nelegálního a radši utíct, ne? Moje oblíbená činnost, seknout se s autobusem. Do dveří, do vrat, ke zdi a podobně. Mám to tam nějak rovnat? Já nevím. Tenhle má zase krytou střechu, ale v ceně to mít rozdíl nebude. Tak zase ho trošku připálím. Jo, já už nemám... Jo, já mám tu... Ne, do toho ne. Takhle, dobrý, by mohlo stačit. Teď si vám tu sanitku, kterou jsem tam nechal. Cestou možná potkám ještě něco šťavnatýho. Ale spíš potkám smrt, přejetím. Jo, je tady, tak zase najdi dveře. Ježišmarja. Radši tam jdu já, on to není moc lepší. Dobrý. Tak až to odprásknu, tak chci, abych měl už přes 50. To znamená, že budu mít polovinu za sebou. Škoda, že tady nejsou frenzáky na to, aby zvyšovali násobeč. Tady jsou totiž frenzáky jenom na body. A na extra životy. No to asi ani nebudu muset. Sakra. A motorka mě snad zajet nemůže. Když já motorkou nemůžu nikoho zajet, tak ani oni mě. Potřebuji něco drahého. A nebo nepotřebuji vůbec, možná jde jenom o to, kolik těch aut odprásknu a vůbec nezávisí na jejich ceně. To je taky možný. Ta řetězová, hele. Další limuzína si nemůžu nechat ujít. Možná záleží jenom na tom, jak velkou řetězovou reakci udělám. Za to jsem potom hodně... Kdybych to udělal s trabantama, tak to bude třeba za stejnou cenu. Možný všechno, ale já to nemůžu zjišťovat. Se zjišťuje taky dost blbě. Sakra, jsem tady nějak blbě. Potřeboval se tam nějak naštelovat. Asi tak. Ta ručka nějak přestává fungovat. Tak. Zdá, že za každý auto, do kterého střelím, dostanu jenom 3, ať je to jakýkoliv, takže to oni budou mít asi stejnou cenu, co se týká odbuchování. No kdo jele, no teď se mi to sem štosuje. Já prostě s tímhle pruhovaným neodjedu. Ještě tyhle dvě tam dám a jdu na to. Zase jdu ke špatným dveřím, sakra. Tady mají přece volanty na druhé straně. Už jde po mě pohledat, mi to všechno zkazí. Já mu věřím. A kdyby se mi to povedlo odpálit. Ten frenzák, tak on mě zbaví poldy. Sakra, on tam číhá, já tam mám ještě to jedno auto, já se na něj vykašlu radši. Radši na jistotu, než moc těch aut jako se mi nezdá. Nevím, jestli to bude stačit, ale snad jo. Takže jdu na to. Ne, ono se to nechytlo. Ono mi to nevyšlo. Jak je to možný? Tak to opravdu nevím. On ještě zabásne, já to tady kropím všechno kolem dokola, nic. Vůbec ho to nezajímá. Prostě si prolítne mezi kulkama, jak Neo. Mně se nepovedla řetězová reakce, jak to, pane bože, když jsem to tam štosoval, jak pako.
Takže frenzák se mi nepové, takže jsem nedostal nic, mám furt 30 litrů. A teďka si musím pro klíč. Northeast Campbell. To je úplně jinde. Central Bow. Tady není. To je taky jinde a já jsem kde? Já nejsem nikde. Ale rozhodně budu potřebovat je doprava. Soho. Ano, doprava. Tam najdu toho bova. Southwest bov. Ale cítím v kostech, že dneska to dám. Southwest bow. To jsem zase v nějaký čtvrtí, kdy... Mile? Cože? Dolů. Southwest dolů. Southwest bow dolů. Southwest bow. Tentokrát budu sbírat normální malý auta. Northwest. West. Southwest. Tak tady má být někde klíč. Tady. Ano, tak to vyšlo. Takže, kde máme dalšího frenzáka? Raketometácký. West Brixton. Úplně dolů. A limuzíny jsem dal, takový drahý auta, všechno k prdu. Se mi nezdá, že jako když tam dám autobus. Mě to dá málo. A nebo všechny ty prachy byly díky tomu násobiči jenom za toho splněného frenzáka. Nevím. Ještě jsem to mohl dotáhnout, kdyby debilní Polda tam nepřišel, že? Nebo kdybych ho aspoň trefil. Kamže to jedu? West Brixton. Sadě, kde jsem? South Park. Ještě dolů. Já si asi přesednu. No to ještě přežiju. Přežiju. Ježíš, tady to zase neukazuje. North Brixton. No to nepřežiju. Radši si přesně. Ale nebude to ono. Central Brixton, to nebude ono. Co to má být raketomet? Takže tohle není nic. Tak dejte mi tohleto. Konečně něco, co pojede. FAP. To je ta mise, kterou ještě můžu dělat poslední. Central. Takže pojedu do Westu. Tak jsem tady. Tady má být někde frenzák. Okamžitě mi odejte. Zatím nevidím nic. Tady nic není, se zdá. Centrál. Už jsem moc nahoře. West, to bude tady v tom zákoutí. Only armor. No tak teďka já už ani nenajdu frenzáka. Tady se nedá dolíst nikam. Northwest, to už je moc. West, ano, tady to ještě je. Ale tady už jsem, myslím, šmejdil, ne, někdy. West Brixton, tady jsem hledal něco. V té uličce taky nic není. Hele, tady je to. Raketomet. Tak. Tohle zaparkuju nějak líp. Nevím teda, jestli... Sakra. To budu parkovat tady u silnice, ať to mám při ruce. A kde je tady nějaká... lakovna? Úplně vpravo. No a možná někde tady blíž, jakože stoprocentně. Ve soutvárku možná, ale nevím kde. Že když tak pojedu tam, jakože tam pojedu, protože jak tady budu krást,
Budu krást všechno, co mi přijde pod ruku. Úplně jedno, že to stojí 5 korun. Chci splnit toho frenzáka jenom, protože za toho budou ty prachy. Tak, blbý je, že když já tady odprásknu, tak tam zůstanou ty vraky a další auta se nespavnou, takže já budu se potom zdrhnout. Nejlepší bude, když si tady přistavím jedno auto, který neodprásknu. Sednu do něj. Ale ty autobusy musí být dobrý. Aspoň dělají velký výbuchy. Že by to krásně... Tohle. To jsem zrovna potřeboval, to malý, tamhle do té mezery ho dát. Tady ale, no už po mně jde. Tady ale autobus asi nepotkám, jo, tady na té malé uličce. By se těžko vytáčel. Tohle dám sem teda, když jsem tam nedal to malý. Nechci bourat, nebourat, já potřebuji, aby tam nebyly žádný mezery. By mohlo stačit. A nejlepší jsou pomalý auta, ty aspoň tolik nezrychlují, takže se dají hezky zaparkovat. Nevím, jestli je mám dávat ještě do druhé řady, jestli by to čaplo. Bych rád někdy tady v té hře něco věděl, aspoň jednou. Přiběhne Polda úplně, co to tam je za bobky? Úplně potichu. Ale já mám klíč, takže zase taková hrůza by to nebyla. Jo, bez klíče to by hrůza byla. A já je neníčím, ty auta. Že nesmím jít daleko. By zmizeli. 100% by zmizeli. No. Ještě budu chvíli pokračovat. Tady mi teďka, no jako vadí mi to, když se to přeruší. Já totiž doufám, že když to je velká řetězová reakce, že to potom nabírá hodně body. Jak jsem v jednom díle říkal, tak jsem to i někde čet, že se tím dalo nabrat hodně bodů. Ale kdo ví, jestli je to pravda. Jdou po mně dva. Tak už přestávají jezdit. Už jim asi stačí to, co jsem tady vytvořil. Poldy neslyším. Jsem v nějakým zákoutí, kam se bojí. Nebourej. Nebourej do toho. Tak. Poslušný auto. Tenhle taxík si tady nechám asi na odjetí. Tamhle ho dám někam trošku stranou. No, měl bych ho dodat asi čumákem tam, kam pojedu, že jo? Takhle. No, ještě bych sem dal jedno a odprásknu to. Tohle je hnusný, jo. Jsem čekal nějakou. Ještě, že mi ujelo. Tak tam dám ještě hnusnější. Ne, dám tam nějaký vymakaný. Tohle. Tohle tam dám. To je sice malý, ale nabušený. Což, jak říkám, určitě nemá vliv. Tak a prosím, ať to tentokrát vyjde, ať jsem aspoň v půlce. Raketomet. Lidi blbí, vypadněte. Tady budu střílet raketometem, jestli mi někdo přijde před hlaveň, když já vystřelím. A zabije mě to. Tak se neznám. Já radši odprásknu. A tebe taky. Jsem mohl přímo to, už jdu po mě všichni. No je to. Ono to čaplo, všechno, pěkně. Už jsem měl na mále, protože po mě šli všichni Poldové. Jsem tady udělal dvě vraždičky a ono se jim to nějak nelíbilo. No. Ani hasiči nejedou. Už jedou, jsem to zakřik. Ale už to všechno zaslo. Co ten tady chodí? To vypadá jako Polda nebo něco? Jo, to je sanitka. No, takže já mám 45, no. Takže nemám ani polovinu. Ale blížím se.